Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh ze slovenské vesnice na počátku minulého století. Slavnou komedii s Vlastou Burianem. Nebo budovatelské drama z období násilné kolektivizace. Daleko je do něba, U pokladny stál a nebo O moravské zemi. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.